Okay? Time is ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Pojďte kluci! Startovní číslo 14, René Skalický! Startovní číslo 13, Němeček Jan! Jeden z Hoty Vsetína, jeden z Žitkálu Vsetína! Oba dva se přidali z Moravy, pozbuďte je! René už svůj koláček odřízl. A Honza taky! Myslím si, že časy byly celkem vyrovnané.